Dneska si budeme hodnotit Leon skiny. Jo. Zase jako kolat. Tak. První skin, tomu dávám 8 bodů. Ten popravě. Pak tady máme tenhle. Takovej dinosauří. No, tomu dávám máčkou bundu, takže mu dávám asi 8 bodů. Tak tady máme kočičku. Kočka. Tomu dávám 3 body. Ten se mi moc nelíbí. Pak tady máme robotický. Ten se mi líbí. Takže mu dávám 9 z 10. Tady máme ten bílej. Ten se mi moc líbí. Takže mu dávám taky 9. Ten se mi moc